Já bych na to neměl nervy, ale počítat to jak revolver, takže já milím, že to vidět. Člověk jak ježi. Ah, ready. And bye. Monster. Čas 10:22. Are you ready? Stand by. Jo, ono to někde vykoukne. Stejně jednou, ne? Je to stejně jednou. To já nevím, tak to bych dopadl. Já zpět. Tam neumím. Ta levá nebude, ta pravá nebude. Na přížel nebude. No tak to jsi vydělal teda, no. Ten to je krát. Čas 18:18. Dobré. Bylo to. Stand by.
co? Zase? Zase mám drka. No, a je tam. Co? Něco dostřeloval, chudák.